Tento rok si připomínáme 30 let od sametové revoluce. Jak na toto výročí vzpomíná město Karviná, na to se zeptáme náměstka primátora Andreje Bizoně. Dobrý den. Dobrý den. Co město Karviná chystá? Rád bych pozval všechny v neděli 17. listopadu ve 12 hodin na pietní akt před zámek Frýštát u sochy Tomáše Garrigua Masaryka. Každý z nás by si měl být vědom toho, co to pro nás znamenalo, a proto si myslím, že vzpomínkové setkání právě tam a položení kytic a zapálení svíček je na místě. K 30-letému výročí se připojily i městské příspěvkové organizace. Co ty chystají? Oslavy jsme nepojali jako otevřené setkání na náměstí, například s koncerty. Ale těší mě, co vše po dohodě přichystali Městský dům kultury, pobočky regionální knihovny, kinocentrum, základní školy. Všichni si připomínají výročí listopadových událostí a pro veřejnost chystají zajímavý program. Iniciativa Dokořán chystá otevření studentského klubu. Vy pamětníci možná vzpomenete, že za areálem letního kina bylo bývalé MK, neboli M-klub. Co ti? Při této příležitosti propojením členů iniciativy Dukořan a hlavně Mládežnické rady města Karviné se chystá komponovaný program Sametová revoluce 89, plný archivních záběrů, videí, výpovědí pamětníků a samozřejmě i zajímavá diskuze. Nejen studenti, ale také veřejnost je zvána ve čtvrtek v odpoledních hodinách, a to od 16.15 právě do M-klubu. Je něco, na co bychom ještě neměli zapomenout? Určitě nemůžeme zapomenout na chystanou vernisáž obchodně podnikatelské fakulty Karviná, kde ve spolupráci se státním archivem Karviná připravili vernisáž výstavy listopad 89 a ne počátek vysokého školství v Karviné. A ta vernisáž proběhne v pátek od 15 hodin na obchodně podnikatelské fakultě v Karviné. Jedno vaše zmiňované překvapení, jak to je s tímto? Určitě na Facebooku a také v médiích jsem ještě mluvil o jednom překvapení, které však bylo spojeno s tím, pokud host, kterého jsme chtěli pozvat, bude mít čas, bohužel tyto události a ta možnost získat toho hosta tady do Karviné se bohužel neuskuteční, protože pan host Michal Žantovský bude v této době v Praze, ale slíbil nám, že se s ním setkáme v lednu 2020. Moje zvědavost mi nedá, pane náměstku, co vy jste dělal v roce 1989, 17. listopadu? V té době jsem byl studentem čtvrtého ročníku na vysoké škole, takže jsem byl přímo v tom dění a musím říct, že těch aktivit byla opravdu spousta. Když zmíním jenom některé ty podpůrné, tak od klasického cyklostylování nebo přepisování určitých letáků až po návštěvy vlastně výrobních podniků. Je to sice už dávno, ale vzpomenete na pocity, které vás provázely a vaše spolužáky? Ty pocity byly velice zvláštní, protože informace, jak je známe dneska, nebyly, takže jsme se dovídali o různých věcech až například na následující den nebo za dva dny, a proto jsme nevěděli, jak to vše dopadne, ale samozřejmě ta chuť něco udělat byla velká. Moc děkuji za informace i za pozvánky. 30 let od sametové revoluce uteklo jako voda. Já myslím, že je důležité si historii stále připomínat a zachovat ji pro naši novou generaci.